Dobrý večer. Teda musím pochválit soupeře, že první třetinu předvedli výborný výkon, kde nás vítli, zatlačili na nás. Prakticky jsme měli snad jenom 3 střely, žádnou šanci. Jsme si to v kabině samozřejmě řekli a jsme, že musíme změnit tu hru. Než jsme se srovnali s menším hřištěm, tak to samozřejmě trvalo, ale pak jsme se zatáhli do té obrany a počkali jsme si na naše šance a dali jsme přesilovce góla, to bylo důležitý, vyrovnávající, a pak už jsme si postupem času vytvářeli více a víc šancí, a i přesto, že teda na konci soupeř zatlačil, tak jak to bývá v 6, a šanci tam na góla měl, ale jsme rádi, že jsme tady urvali další vítězství a chci poděkovat samozřejmě mužstvu za bojovnost, že to zvládlo ten zápas otočit a divákům, jak kladenským, tak samozřejmě našim, v jakém počtu hojném přišli na to utkání. No, jak tady říkal Jirka, my jsme do toho utkání vstoupili velmi dobře, tak jak jsme chtěli, aktivně. A první třetině jsme byli lepší, odpovídal tomu i ten výsledek. Ve druhé třetině se to trošku obrátilo, tam si myslím, že jsme trošku chtěli zbytečně panikařit a přestali jsme tam komunikovat a Litvínov nás zaslouženě vyrovnal. A třetí třetina si myslím, že byla vyrovnaná, že tomu výsledku by možná slušel ten remízový stav, ale bohužel, to říkám, taky musíme kluky pochválit, protože samozřejmě někteří kluci hráli po první nebo po druhý a zvládli to velmi dobře a kluci si ověřili, že ty týmy mají a ta soutěž je dlouhodobá. A uvidíme dál, no.